Neviděla jsem, protože nerozumím česky dobře. To je komplikovat pro mě vidím česká televize. Myslím o Kolumbii, nevím, myslím jo. Moc lidí tady jsou zde zajímavé víc o Kolumbii, protože oni myslí tam je jenom drogy a nic. Mám tady, budu mít tady dva roky. Těším se, ale jsem moc nervózní.